Na středních školách v Pardubickém kraji se od září otevřou nové učební obory. Vznikají ve spolupráci s regionálními firmami a na základě poptávky konkrétních podniků. Absolventům tak nehrozí, že po dokončení školy nenajdou práci. V Pardubickém kraji je nouze především o technické obory. Největšímu zaměstnavateli v Moravské Třebové, který vyrábí plastové části pro automobilový průmysl, dlouhodobě chybí mechanici plastikářských strojů. Proto se rozhodl pro spolupráci se středním odborným učilištěm ve Svitavách. My nabízíme naše know-how, nabízíme naše znalosti škole. My hledáme mladé kvalifikované zaměstnance, kteří mají dobré vzdělání a kteří jednoduše zajistí budoucnost. Nový obor, ve kterém se studenti naučí programovat a udržovat speciální plastikářské roboty, se ve Svitavách začne vyučovat v září. Absolventi by o práci neměli mít nouzy. Plastikářských provozů je v kraji několik. Podobný obor přitom jinde v republice nenajdete. V každém městě vyrostla spousta plastikářských firm a víceméně pracují u nich pracovníci, kteří jsou přeškolení z různých profesí. Naši budoucí absolventi budou ti, kteří najedou tu výrobu, tu robotizaci a potom přijdou a sřídí ten stroj, pokud bude nějaký problém. Odborní učitelé se budou s plastikářskými roboty seznamovat celé jarní prázdniny v Moravské Třebové. Od příštího školního roku by pak měla ve škole začít fungovat nová výuková hala. Velmi oceňuji spolupráci s firmou Rahau, která i nabídla některé základní vybavení, základní stroje, alespoň v začátcích. Další nové obory vzniknou od září ve Vysokém Mýtě. Střední odborná škola stavební začne vzdělávat budoucí vodaře a montéry vodovodu a kanalizací. I tyto obory vznikly na základě poptávek firem. Absolventi budou moci nastoupit třeba do Povodí Labe.